tak je tam multistart v tom testitu. Takže některá hodla je to asi zase jedna z průdařek. Ty průdaři to jsou nedváci prostě. Takže na nohu. Tak, teď by bylo vše v pořádku. Takže žádné. Je tam trošku problém na rozdělovači, uvidíme, jak s tím popráce s tím výborně rozdělovač, tak napojil na bylu. Pánové, tak to se neví, výborně. Takže rozdělovač tady nejde.